Kuba leží a hraje si strávou. No Kubo, ty už to nepíš. Jo, Paco, to si pamatuješ ty. Kuba leží. Řekni mi pravdě, že to nejde. Zachodí, daj si Alan. Pamatujete mi, Alan ztratil klíče. Ne, Alan zapomíná. No. Ne, Alan má Alzheimer. Alo, ano, a Alan má... Naše fotoře těma říkali. Aha, jo tak. A ještě tu mám nějaké určitě. Říkali! Hej, nejde! Děcka! Děkuju. A ještě tu mám... Dobré bolení hlavy. Kačka už zakupila, má pane. Řekni Morka, že tam byla v blátě, že? Já to si pamatuješ, Luboš. Tak jdeme. Ne, děcka. Luboš chodí jak Viktor, pamatuje se něco? No. Ok, kdo si něco pamatuje? Dobré. Kdo si našel, čuje? Pojďte pod Rafaláka. Čau, kločko! Pojď, dáme si spolu rundu. Potřebuje objímat a má na hlavě česný vajíčko. Pojďte, chvíle za Alanem, za Alanem. To mě nepadá. Ty vás ječil tu. Hej, kdo má na papír? No to není papír, to není o papíru. Je to papír. Ne, on se jakože schovává. Je to papíru? Šáko, kámo, nevím. Je to o piču. Jak se jmenuje tohle? Aďa. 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 Aďa ve svém prostředí. Aďa. Aďa. To se to máte ještě úplně nádherná. Užívá si to. Ty jsi nádherná! To je Marke? Jo, to je Marke.